den, já jsem nový youtuber, Kokos 2. Tady to je první video. A je tady se mnou. Krafťák.cz, počkej, To znáte, to já vás vítám v videa, mě už znáte, teda možná, jestli se budete dělat stejný lidi na ně jako na mě a já tady taky točím akorát, já mám tam střihlí, takže já to nebudu rušit. My tady jsme teďka, počkej, ať je tady nechám, kde jsme? No tak dneska je to video, kde budeme Vlastně přivítání vlastně na YouTube jeho, No, on to ještě moc nezná, to je jeho první video, on se trošku stydí. Tady ty holky, ty si nevšimnete. To je úplně blbá. Jo. Takže já jsem nový youtuber, takže si nemyslíte, že já jsem nějaký debil z Prahy. No, kromě Ogio, Jirka Krále, to by To neřešte, to jste neslyšeli, to jenom odebíráme. Já se podívám, kolik je minut, jenom počkej. Jo, dobrý. A aspoň za 20 odběratelů bude natáčet další video. Takže Cože? tady bylo něm zase... Ne, Jako nevím, tak ty si teďka, to je tvoje první video, tak dal bych sem 5 lajků a bude další video, nebo možná... aspoň 5 lajků, nebo aspoň 2 odběry. To je jedno. No. A budu natáčet takové videa. No a jaký? Možná budu natáčet Minecraft, a takové věci na mobilu. Jo, i vlogy. Takže A teda. mějte se a zdraví vás Kokos. A Krafťák.cz a teda uvidíte se s ním možná i se mnou u dalšího videa, takže čau! Go!